Česká golfová federace dlouhodobě podporuje plošně českou reprezentaci a nyní přistoupila k systému grantů, které budou podporovat individuálně hráče, nejlepší české hráče a spouští od letošního roku. Poprosili jsme pana generálního sekretáře Luboše Klikara, aby nám k tomu něco řekl. Pane Klikare, jak k tomuto systému federace došla? Federace řadu let podporuje, tak jak jste zmínil, plošně českou reprezentaci. Řádově organizujeme 20-25 výjezdů do zahraničí těch nejlepších hráčů ve všech věkových kategoriích. S příchodem nového výboru se oživila myšlenka začít cíleně podporovat nejlepší hráče bez ohledu na jejich status, jestli jsou to amatéři nebo profesionálové. Souvisí to samozřejmě především se zařazením golfu do olympijského programu. Pokud to řeknu velmi krátce, někdy od poloviny loňského roku se na tomto konceptu pracuje. Jsou za ním, kromě členů výboru, především tři lidé, Aleš Liebezeit, Petr Šavrda jako manažer reprezentace a moje maličkost. Výsledek byl zveřejněn v tomto týdnu, takže česká golfová obec, česká golfová veřejnost si může sama podrobně prostudovat grantové podmínky. Je to velice chvályhodný počin a já se vás ptám, bude vytvořena komise, která bude z kandidátů, který se přihlásí do těchto grantů, vybírat. Jaká kritérie bude tato komise používat? Komise je už určena, byla jmenována výborem České golfové federace, je pětičlenná, já zatím její členy nechám trošku v ústraní, budou vystaveny dostatečné sledovanosti po oznámení výsledků a rozdělení grantů. Granty lze podávat do 14. března tohoto roku, to znamená zhruba týden před konáním konference, která bude schvalovat definitivně výši grantů, finanční výši grantů na rok 2014. Žádat mohou amatéři, kteří jsou v současné době v naší rozvojové nebo výkonnostní skupině a potažmo hráči, kteří mají odpovídající úroveň těmto dvěma skupinám a připravují se například individuálně, hrají ve Spojených státech, jsou na studiích ve Spojených státech. Současně se také mohou do grantu aktivně zapojit profesionálové, mladí hráči, kteří mají buď plnou nebo částečnou kartu na profesionální okruhy, řekněme od úrovně té třetí nejvyšší do té nejvyšší úrovně, čili v případě mužů to jsou to například Pro Tour, Alps Tour, samozřejmě Challenge Tour, nikoho nemáme na European Tour, v případě dívek Led Access Tour, Led Tour, čili Klára Spilková, která přichází v úvahu. To je asi okruh hráčů, kteří mohou o ten grant požádat. No a jaká budou kritéria výběru? Kritéria výběru jsou relativně dlouhá. Je to publikováno nyní na webových stránkách České golfové federace. Bude rozhodovat v případě amatérů jejich postavení na žebříčku ČGF, na žebříčku světovém, žebříčku na VAGR. Bude svým způsobem velmi důležité porovnat. Bude to i výše handicapu, perspektivnost toho hráče, jeho tréninkový plán na rok 2014, turnajový plán na rok 2014. V případě profesionálu to samozřejmě bude kategorie Playing Pro. U nich svým způsobem ta kritéria jsou jednodušší, protože pokud někdo má tu hrací kartu na turnaje, které jsem zmínil, je to už sama známka hráčské kvality, kterou chceme dále podporovat. Takže já bych doporučoval všem, aby se podrobně s těmi kritérii seznámili na webových stránkách České golfové federace. Tyto granty budou poskytovány pouze na letošní rok nebo předpokládáte i na další let? Pochopitelně je to první krok. Rok 2014 bude průbířským kamenem, kdy si jak hráči, tak konec konců i federace a grantová komise ověří v praxi, jak tato záležitost funguje. Počítá se s rozdělením 1,5 milionu korun těm nejlepším vybraným hráčům. Výsledky budou zveřejněny nejpozději 4. dubna tohoto roku. Samozřejmě, že stávající výbor bude chtít svoji grantovou politiku rozvíjet a pokračovat v ní i v roce 2015 a dále. Zmínil jste limit 1 500 000 korun. Je taky nějaký limit na jednotlivého hráče? Určitě ty otázky padají. My jsme nechtěli v tuto chvíli limitovat hráče. Samozřejmě, pokud by několik žadatelů podalo tuto finální částku jako svůj požadavek, dojde k určitému rozdělování, ale to bude už odpovědnost těch jednotlivých členů komise grantové. My nelimitujeme v této chvíli žadatele žádným stropem, nezastropováváme jejich žádosti.
Pane Klikere, já vám vřele děkuji za rozhovor. Těším se, že tato vaše aktivita bude mít úspěch a přivede spoustu úspěchů českému golfu a těším se na další shledání. Děkuji také za rozhovor. Zdravím čtenáře golf.cz.